Dobrý večer, dobré ráno, dobré odpoledne. Já jsem jmenuji Marek Korejs a mezi moje oblíbené barvy patří modrá oranžová. A společně se mnou je tady Honza Falička. Dobré poledne. Dobré poledne. A uh, máme tady pro vás nový díl Fakt X. Je to tak. Tentokrát se budeme trošku příhodně věnovat britské královské rodině. Já jsem se na to vybavil, já jsem si totiž kromě tady té korunky, co mám na sponě, vzal i korunku do klopy, kterou jsem si koupil ve Velké Británii u příležitosti 70. výročí královny Alžběty na trůně. A tady krásně fungují průměry, protože já nemám na sobě nic, takže dohromady já mám, já mám průměry, dvě, takže přesně. A já mám teda akorát vzadu britskou vlajku jako Union Jack výšivku na saku, tak to se to taky je Harding. Jo. Hmm. <laughs> to jsem <laughs> se myslel. <laughs> Dobrý, tak jo, tak jo. takže jsme si řekli, co máme na sobě. Ty, kdo se na nás koukají na to můžou dokonce i vidět. Zbytek si to může asi představovat. představit. Není to moc hezká představa. Každopádně, já než se pustíme do faktuality, já bych tady chtěl, že můžeme live uvést jednu ze záhad, která nám tady probublává. A je to vysvětlení toho, proč náš podcast je populární na Slovensku. Čímž bych chtěl pozdravit naší posluchačku a zároveň mojí někdejší spolužečku z právnické fakulty Patrici Holíkovou, která je naší oddanou faninkou a velmi věrně nás nejenom poslouchá, ale i sdílí a za to jí děkujeme. Takže tak děkujeme. děkujeme Patrici za to, že se stará o evangelizaci Fakt X v prostoru slovenské krajiny. To, to z toho si hodně vážíme. A mě by teda zajímalo, jestli někdy rozklíčujeme to Rakousko a Ukrajinu. Těžko říct. Jako, o tam jsem úplně spolužáky neměl, takže tam nevím, odkud výtrvané. Z Rakouska máme některé objekty našich epizod. Je to fakt malíře a tak. A z Ukrajiny to těžko říct. No. To bylo teď, co jsme posl... Ale hodně lidí z Ukrajiny tady. A to bylo teď, co jsme posílal výsledek nějaký ankety, kdo, vá... kdo, byl váš nejoblíbenější německý kancléř. Bylo tam jako Gerhard <laughs> Schröder, Angela Merkel, Kurt Adenauer. Někdo a, jiný. Adr. <laughs> a, někdo jiný měl 93%. Hmm? A teď jsme nahrál na moji první faktualitu. Povídej. Tohle jsme si fakt nevymysleli. Ale v době, kdy natáčíme, tak se konaly v Americe, v Nevadě, ve státu Nevada, republikánský primárky. Tudíž takový ten nominační proces, kdo se stane kandidátem na prezidenta. Kandidátem na prezidenta. A v těch primárkách kandidovala oficiálně pouze Nikki Haleyová, což je hlavní vizitelka Už jediná. Donalda Trumpa. Už jediná v podstatě. Ono je to ještě trošku složitější, ale, ale můžeme říct už jediná. To, přesně. A ona ty primárky prohrála. Sama ze sebou. Dostala 30 hlasů a možnost někdo jiný, ne, ne, pardon, možnost i nikdo z těchto kandidátů dostal asi 63 hm? Nevá vás zajímalo, kdo měl ten zbytek, tak to byl Mike Pence, tam měl asi 4 K čímž se můžeme vrátit k naší epizodě s třemi tisíci Mike'ů Penceů. Tak Nikki Haleva zjevně není jedním z tří tisíc Mike'ů Penceů, protože jinak by získala víc procent, minimálně o těch 4. 4 A těch 63 které získala možnost žádný z těchto kandidátů, to je podobný jako s tím neúspěšným malířem v Rakousku, který byl jednou poměrně oblíbeným německým kancléřem. A tady, Jak teda u koho? Řekněme si, že zisk 63% je poměrně huge. Je to huge a ten, ten pán, který mu to asi můžeme připsat, tak se neúčastnil proto, protože v Americe mají ten systém úplně mešuge a oni mají primárky a vlastně zítra se tam bude konat takzvané volební schromáždění, No. Kde bude pro změnu jenom tady ten pán. Jo. Hezký, no. Tak aspoň, ne, ne. že se tam nenuděj. Tak. Každopádně, já mám, začnu faktualitou, která se tematicky týká naší velkobritské epizody. Protože pár dní předtím, než jsme začali tuhle epizodu natáčet, pro vás to bude už trošku jako staršího data zpráva, se přišlo s odhalením toho, že britský král Karel, někdejší princ Charles, krom toho teda, že se mu počeštilo jméno, tak uh, taky byl mu diagnostikován jakýsi nádor, což bych řekl, že je příběh velkého nešťastní, když si vezmeš, že 75 let čekáš, než se staneš britským králem, neuplyne ani rok a rak. Tak nějak. Tak. Rak, jak by řekl Olda A, a rak. rak. Tak. Ale víme, že to nebyl nádor prostaty, protože to prej vyloučili. To jsme to řekli, že to se mnou a já bych tady dodal, že si můžu dělat humory na toto téma, protože jsem v počtu nádorových onemocnění překonal krále Karla o jedno. Co? Tak. To já jsem asi nepřekonal, ale můžu si studovat no, sami úplně nemá, stejně. O nic ne, nepřicházíš, v pohodě, Technic, pohodě. Technicky vzat, no to je jedno. Každopádně uživatel Facebooku, vystupující pod jménem Velký Power, což mi trošku jako nehraje, myslím si, že to je úplně jeho oficiální jméno, napsal. Král v uvozovkách Karel má raka. Haha, dobře mu tak satanistickému synkovi. Každý očkovaný ovčan má v sobě raka. Již je jen otázka, než mu to zapnou, jako u Šopleskovi z Británie. A byl na ně málo globalista, to má by, asi, asi byl na ně málo globalista, a potřebují někoho horšího na svou agendu, ještě zabijou Williama a dají tam toho černopicha Harryho. <laughs> Slovo černopich je mimochodem Černopik. jako úplně úžasný. Taká jo? odnož černoprdelníka, ne? Černopich. Británie by přitom potřebovala někoho jako Putin, kdo udělá pořádek v Evropě a vykopezní Ukrajince a hlavně <laughs> Usrajince. Psáno s US velkýma, aby jako to někdo náhodou, by to někdo nepochopil. A, pro... promiň, Usrajinec je jako Američan? To má Ukraina? být asi Američan, protože tam Ukrajinec a US Rajinec. Je takhle, hm, pěkný. To, to, jako velký power, má očividně jako rád hru ze slovy. Černopech, US Rajinec. Super. A celé tady tohle končí trojným zvoláním Great Reset, MAGA a Čech rovná se Slovan, rovná se Rus. Jo, to už tu bylo, že? To už tady bylo. <laughs> Každopádně musím ocenit taky jako tady kognitivní disonanci velkého paura, který v jedné větě vyhání usrajince a v druhé větě zvolává Make America Great Again, ale asi to funguje nějak jako na co my tady nejsme schopní přijít, takže zjevně to je asi pravda, protože se to píše na Facebooku. Když volíš Trumpa, tak si maga a když seš proti Trumpovi, tak si usrajnec. Tak si usrajnec. Já tady mám něco pozitivnějšího. No pozitivnějšího, je to taková horská dráha emocí. Pokud znáte legendárního fotbalového brankáře Tomáše Kuču, což doufám, že znáte. A legenda. Jinak si dostudujte, než se podíváte na náš další díl, protože to považuji za za povinnou čerbu. Teď vydal své paměti o asi 800 stránkách. O tom právě chci mluvit. A já vám přečtu celý ten leták, protože to stojí za to. Nadpis. Zrada, přátelství, zestupy a pády. Příběh, který napsal samotný život. A anotace teda té knihy. Tomáš Kuča možná není první fotbalista, kterého se člověk vybaví. Tady bych chtěl říct, že je první <laughs> fotbalista, kterého si vybavím. Je to ale sportovec s velkým S. Na své cestě za snem, za kariéru profesionálního golmana obětoval vše. Někteří se mu závistivě vysmívají, pro mnohé ale vzorem fotbalisty, který měl své poslání vždy na prvním místě. Modlitba pro brankáře, což je název té knihy, je syrovou zpovědí Tomáše Kuči, který na 855 stránkách nevynechal jediný detail své kariéry, tomu věřím, která byla plná obrovských momentů. Kniha upoutá svou upřímností a čtivostí a právě upřímnost je osobním odrazem Tomáše Kuči v celém díle. Zakoupit za 149 korun. Za první mě tam to se teda ani jako, nemůže jako vyplatit. Kdyby tisknout, se mi výkon, to je e-book. Jo, aha, to okay, se natiská. Dobře, dobře. A za druhý, Tomáš Kuča opravdu měl velký momenty, teda oni mu něco mu kazili moci páni, to víme. Ale on si nebo jednou, Stanislav Lukáš. A nebo Šukel, ano, jak ho znají odborníci. něco mu kazili moci páni, ale on si jednou zachytal dvě minuty v takovém tom přípravném zápase, kde byli nezaměstnaný profesionální fotbalisti. A nevím, jak to mám vysvětlit. Prostě je taková asociace, která pro ty, kteří jsou bez angažmá, dělá jeho, vždycky lehký Já jsem si říkal, že nezaměstnaný nezal, profesionál. Jako, dob, já dobrý, už to chápu. Co já, to prostě prostě já, nehráči, já moc nekoukám na fotbal, tak jsem se jako představoval, jak nějaký netáhla prostě. <laughs> <laughs> jsou to hráči, kteří jsou v tu chvíli bez angažmá a oni tam pozvali tady Tomáše Kuču a on tam dvě minuty chytal, dokonce tam i vyboxoval míč, bylo to jako fantastické. Krásný. A poslední dnešní faktualita je zjevně šifrovaná. Ale není poslední. Není, není, poslední, ty ještě máš? Tak dobře, tak já dám šifru. To jsme, jsme hodně jako bohatě vybavení dneska. Já dám šifru, kdyby se vám někomu ji podařilo rozklíčovat, neváhejte nám napsat, protože s tímhle si taky nevíme rady. Tomáš Líbal. Dnes mě jeden říkal, no jeden pracující ten. Říká, kde jsou ty peníze, co svět pomáhá u nás. A jasně, byla jedna věc, jsou kde si. Kdo si to tahá do kapsy, takže víme už dávno, co je to za podvod. Přesně. A pak je tam čtyřikrát tato ikonka. Takže přátelé, jestli se někomu podařilo rozšifrovat tady toto enigmatické sdělení, podělte se s námi, protože tam podle mě je něco víc. Pokud, pokud jste mě nějaký závažný úraz hlavy, třeba posrážte s kamionem, tak to zkuste. A tak ty dej tu poslední já tu poslední, já doufám, že poslední už. To dáme ještě Vždyť do je, druhého dílu. Přesně, a nebo i když tak vystříhneme, kdyby už tady někdy byla, protože nevím. Ale mám tady takový pojednání od nějakého pána, který se podepsal jako Milan Blanat Soběslav. To Proči... taky je... zní jako velmi legit. Asi nějaký potomek blanických rytířů. Z Banátu, Blanat. Blanat. Proč je v Německu tolik větrných elektráren? V Německu je téměř 30 tisíc větrných elektráren a jejich počet stále roste. Proč se tomu ale tak děje? Dnes již víme, že větrné elektrárny jsou téměř neúčinné a jejich stavba je jen zbytečným plítváním peněz. I tak ale Německo staví další a další turbíny. tady je teď obrázek, který vám už napovídá. Skutečným důvodem je to, že turbíny se ve skutečnosti netočí vlivem větru, ale každá má vlastní motor, který turbínu pohání. Desetitisíce turbín pak fungují jako vodní šrouby, které zrychlují rotaci země. Proč? Protože čím rychleji se země otáčí, tím kratší Kračují, jsou noci, což zapříčinuje rostoucí teploty. Tím se vytváří dokonalé klima pro uprchlíky, kteří jsou na vysoké teploty zvyklí a v Evropě se pak cítí jako doma. Jde o další krok v islamizaci Evropy. Je to všechno podvod? Otevřete konečně oči. To už tady bylo jsme to měli ještě, když jsme byli ještě akta I, tak tohle to tam už jednou čet, ale necháme to tady, nebudeme to vystřívat, že někdo nás třeba začal sledovat až teď. Za prvý a za druhý je to tak skvělé, že to tady blbý, je, že dáme ještě určitě minimálně jedno. Zaslouží si to tady ještě zopakovat. Ale jako je to, je to varování pro nás všechny, když uvidíte nějakou větrnou turbínu, tak... Je to jenom lodní šroub. Tak. Super. Jdeme na to? Jdeme na to. A tím to. Nemyslíme nic menšího než smrt princezny Diany. Dobře, dobře. To je takový můj light motiv, protože jsem to chtěl si připravit víc. A pak jsem zjistil, že jsem si to připravil hodně o smrti princezny Diany. Takže budu mít smrt princezny Diany. Asi nemusím představovat princeznu Dianu, která byla z nejspíš tak zhruba nejoblíbenějším členem královské rodiny v její historii. Dost jo. možná, uh, protože, no, jako jo, ve svý době určitě. Ve svý, jo, asi jako. Jako zase takhle, ona tam přinesla takový ten jako lidský rozměr v době, kdy ta královská rodina furt byla takovou tu jako, jako suchou, s prostě institucí. A vlastně jako podle mě takový ten novou vlnu zájmu vůbec od ty tady lidi s nějakými tituly jako podle mě přinesla tady. Byť teda u ní ta póza ženy z lidu je taková skoro až komická, vzhledem k tomu, že ona sama byla jako potomkyní poměrně významného šlechtického rodu Spencerů, který je nějak zpříbuzněný přes různý bratrance a to i s Vincentem Churchillem, takže rozhodně to nebylo tak, že by si princ Charles našel tady nějakou přesně, holku z lidu, což je dost podobný jako Václav Havel, který tak jako všelidový prezident a potom jak z nejbohatších obyvatel první republiky, kterým teda pak všechno vzali nejdřív nacisti a pak komunisti. Tak to bývá. Tak to bývá, ale ten aspoň teda jako tu chudobu zažil, což odejáně říkat jako úplně nemůžeme. Myslím si, že dotkla se tady jako lidských srdcí. Je fakt, že ona dělala hodně takový ty PR akce, typicky Charity. ty miny, že jo, v válečných oblastech. oblastech. hodně se zapříčinila jako o... Ne, že by kladla, ona jako na, naopak, naopak snažila... říkala, že by je někdo měl odklást. Tak. Pak uh, si myslím, že vedle teda Freddyho Mercuryho, který na AIDS zemřel, tak takovou tu osvětu, že taky jako vedla tu kampaň, jako že byla jo. jednou z tváří jo, v těch jako přelomu 80. a 90. let, kdy tady teda HIV kosilo poměrně jako značnou část populace, než by se na to začaly vynalít nějaký léky. Každopádně byla to taková, řekněme, jako hodná duše, která tam úplně nepatřila, což si myslím, že si postupně jako uvědomila i ona sama a vedlo to k různým patálím, když tedy jako vyvrcholení byla její tragická smrt. Předestřeme si nejprve fakta, a to ještě ne fakta, X, ale skutečná fakta. Ty konspirační teorie o ní začínají symbolicky tedy až na konci jejího života, protože to byla právě nehoda černého Mercedesu 30., respektive 31., no to bylo krátce po půlnoci, srpna 1997, kdy princezna Diana v pařížském tunelu u mostu Pont de Alm, si myslím, že se to jmenuje, zemřela, protože auto nabouralo do jednoho z těch pilířů uprostřed mostu je. Mercedes. A ona, její tehdejší milenec, Dodi Alfayette, řidič Andrew Paul, tak ti zemřeli a byl tam s nima ještě jeden bodyguard, jehož jméno tady se k němu, postupně se k němu pročtu, protože se nepamatuju, ten jediný přežil a bylo to i taky proto, že jako jediný byl v tom autě připoután. Poutejte se. Každopádně verze byla taková, že Diana s Dodim se vrátili z dovolené na Sardíny, společně povečeřili v nejluxusnějším apartmá pařížského hotelu Ritz, což mimochodem, pokud byste si chtěli tento skutečně královský zážitek dopřát, máte možnost. Pobyt v tomto hotelu, v tomto apartmá stojí plus minus 1 milion korun na noc. Nicméně... Na slevomatu se to třeba... Diana s Dodim to asi nedělo takový problémy, vzhledem k tomu, že Ona nebyla nejchučší, on byl syn milionáře, respektive miliardáře a jeho otec vlastnil ten hotel, což teda taky podle mě jako značně pomohlo. Každopádně povečeřili a chtěli se z hotelu přesunout do jeho do bytu, který byl poměrně nedaleko, ale už před hotelem na ně čekala skupina paparaciů, takže tedy bulvárních fotografů, kteří začali zuřivě fotit, protože v té době každý chtěl exkluzivní fotku princezny s jejím novým milencem. Auto se dalo na úprk před paparaci, který přenásledovali na motorce. Projíždělo ulicemi Paříže v noci kolem půlnoci rychlostí přes 100 km za hodinu a ve finále teda při vjezdu do toho tunelu ztratil řidič nad vozem kontrolu, což mělo za následek to, že auto nabouralo čelně ve 110 km do pilíře a bohužel tedy stálo život valnou většinu osazenstva. Ten řidič Andrej Paul byl zároveň šéf zástupce šéfa a později teda asi měsíc byl už iž samotný šéf ochranky toho hotelu Ritz. Byl to člověk, který byl velmi úzce napojený na rodinu Alfajedů, dělal jim takového osobního strážce, zároveň i něco jako důvěrníka tomu starému Mohamedu Alfajedovi, že prostě s ním chodil jako asistent a byli v podstatě jako takový to jak ti ten zaměstnanecký vztah proroste i jako do něčeho jako, jako rodinu přátelského. A tady tenhle ten člověk tedy byl tím, kdo podle Oficiální verze vyšetřování byl vyníkem nehody a posléze teda smrti jak své vlastní, tak Doddyho s Dianou, protože nezvládl řízení a havaroval. Tady už jsem se dočetl teda jméno toho druhého bodyguarda, který přežil, bylo Trevor Reese Jones. A vlastně už i to samotný, že ten Trevor Reese Jones byl jediný e, připoutaný, vedlo k takové fakt drobnou linký konspirační teorii o tom, proč nebyla připoutaná princezna Diana, když vlastně všichni její přátelé a rodina se shodli na tom, že Diana byla naprosto jako úzkostlivou poutačkou. Mhm. Dokonce i prince Harryho a Williama, kteří byli tehdy děti, tak prý vydatně peskovala, když první, co udělali do auta, když nasedli, že se nepřipoutali. Ale tohle to asi můžeme smít ze stolu s tím, že když člověk zdrhá před kohortou fotografů, tak má asi trošku jiný myšlenky, je prostě naštvaný, že se tohle to vůbec děje, že zase prostě po půlnoci na něj čekají, je, je rozptýlený, snaží se prostě pak ujíždět, tak asi prostě jenom jí to jako doslova nese cvaklo. A těžko říct, jestli by jí to vůbec pomohlo, protože můžeme si tady ukázat fotku toho havarovanýho auta a vlastně všichni říkají, že je zázrak, že ten Reese Jones to přežil, a že i kdyby ta Diana byla připouzená, je dost možný, že, prostě, že to asi nepřežije taky, protože se dělá zrovna na místě, který to odneslo, fakt jako hodně tuplovaně. Hlavně jako auto v 90. ta úrovně bezpečnosti byla jiná. Kdyby... I, u, I u s Mercedesu tak. byla trošku. Vlastně jako já si skoro troufám říct, že 90. S-kový Mercedes byl jako na bezpečnostní údaví, úrovni dnešního průměrního Hyundai, nebo prostě jakýkoliv. Jako možná auta to pro nižší střední třídu, možná ani to ne. A ono jako nevím, jestli je úplně výhra pak přežít v nějakém stavu, že jsi odkázaný na hadičky. No. Spíš ne. Spíš ne. Každopádně, Henry Paul, pitva prokázala, že v době, kdy došlo ke srážce, měl v krvi 1,75 promile alkoholu a zároveň i stopy antidepresiv a dalších léků na předpis, který teda hromadně všechny vylučují to, že by při jejich požití člověk měl řídit motorová vozidla. Což si, si řekněme, že asi bylo taky jednou z příčin toho, proč to dopadlo, jak to dopadlo. První taková větší konspirační teorie, kdy se odprostíme teda od připoutané, nepřipoutané Dajány, je ta, že svědci, ať už to byly teda samotní ty paparaciové nebo další účastníci silničního provozu, uvedli, že k tomu, že auto teda se ztratilo z kontroly Andreho Pola, vedlo to, že těsně po tom, co vyjelo do tunelu, se mělo srazit s bílým Fiatem Uno. Říkali to paparaciové, říkali to ostatní řidiči, nicméně Policii se nepodařilo vypátrat bílý Fiat Uno. Takže v nenašel se ani Fiat v Paříži. E, jasně. Ale to, OK. Paříž nebo Londýn. Nenašel se ani, no, ani tady ani Fiatek, ani jeho řidič. A e, nebyla to kolektivní halucinace, protože tam prostě všichni se shodli o tom, že tam to auto bylo. Plus Náraz do toho UNA způsobil to, že tomu UNU odpadlo zadní, zadní světlomet, který se tam prostě válel. A není úplně problém poznat, že to je prostě světlomet z UNA. A byly tam i nějaké plechy, které byly bílé, takže jako víš, jaký auto máš hledat, nicméně ho nenašel. Začalo se teda spekulovat, jestli to není celý nějaký divný, jestli to teda nebylo jako součást nějakého hlubšího komplotu, že prostě. Bílý Uno řídil tajný agent, který na schvál se srazil s tím Mercedesem, aby ho vychýlil z dráhy a stala se nehoda. Promiň. Na tajného agenta, který ho na job, kdy vychýlíš dvou a půl tunový Mercedes Pošleš S, s unem. do Fiatu Uno. No. Pošleš s Unem, kde je vlastně jako zázrak, že to nerošlo, i to Uno. Ale dobře. Otec do jeho Alfa jeda, k čemu se ještě potom dostaneme, on ten pán byl pak jako takovou hlavní tváří všech těch hlubších konspirací. Přišel tedy s tím, že to musel být někdo, kdo byl zaplacen za to, aby odstranil z povrchu zemského jeho syna a jeho partnerku. A měl i podezřelého. A tím podezřelým měl být fotograf Jean-Paul Anderson, který předtím Dianus Dodem fotil v saint -Tropez a údajně podle starého Alfaida měl spolupracovat s tajnými službami. Tady Jean-Paul skutečně byl vlastníkem Bílého Una. Policisté nebrali obvinění Mohameda Alfaida na lehkou váhu, Zařadili si tedy Jean-Paul Andansona do svých podezřelých, akorát zjistili, že jeho bílé UNO ve stavu totálního vraku trůní na zahradě a čeká na sešrotování a je naprosto nepojízdné. Takže tak to asi už nebylo. Jak to bylo dneska s 99% jistotou víme a víme i proč se nenašlo bílé UNO. To si teď vysvětlíme. Protože jeho řidičem měl být tehdy 23-letý emigrant z Větnamu jménem Levan Tan, kterého dokonce policie i vyslýchala. Nicméně, protože vyslýchala ho, protože tou trasou, tím tunelem jezdil pravidelně touto dobou každý den, protože o tom jezdil z práce, měl Fiat Uno a kriminalisté nicméně zjistili, že jeho Uno je červené. Ale zároveň zjistili, že to auto poměrně viditelně bylo dost brzo předtím, než se na něj dívali, přelakováno na červenou a ta podkladová barva je bílá. Ale zároveň zjistili, že tomu autu nechybí zadní světlo, tak si řekli prostě budiš. Pan Tran jim řekl, že to auto je přelakované, protože se ho nechal přelakovat na červenou, což je údajně ve Větnamu barva přinášející štěstí. To a, na vlajce, no. a, že, a že, doufal, že, doufal, že mu to pomůže k lepší práci, což je takový jako perfektní vysvětlení, prostě někdo přemaluje auto, ale dobře možná někdo z našich větnamských posluchačů by toto mohl je třeba vysvětlit. vysvětlit nebo uvést na pravou míru, nebo tak něco. A Světlo do této záhady vnesl o deset let později otec Levantana, který řekl, že je pevně přesvědčen o tom, že jeho syn je skutečně tím, kdo byl souča nedobrovolnou součástí nehody, která stála život princeznu Dajanu a dodyho Alfajeda, protože podle tady vietnamského pantáty syn dorazil kolem jedné hodiny ranní, což odpovídá, ta nehoda byla v půl, dorazil domů, byl viditelně v šoku, rozhozený, Šel vzbudit svého bratra, odjel se svým bratrem někam a vrátili se až ráno. Uhum. A ten bratr, který se jmenuje Dunk, do toho naprosto zapadá, protože Dunk byl automechanik a měl autoservis s Lakovnou. A pan otec je přesvědčen tedy o tom, že uh, skutečně jeli tam, přelakovali auto, vyměnili světlomet, ale že to bylo čistě jenom proto, uh, říkal prostě jenom emigranti z Větnamu v 90. letech neměli jsme to úplně jednoduchý, nejspíš se prostě jenom bál, že policajti ho budou díky tomu z tomu buzerovat, protože si na něj prostě jako došlápnou víc než na průměrného bílého francouze. Sám Levantan do dneška odmítá veškeré pokusy o to, aby z něj novináři dostali nějaké vyjádření. Nicméně ten otec říká, že i sám s ním přišel po deseti letech, což je promlčecí doba ve Francii nějakého nezaveněného způsobení autonehody, od který ujel takže vlastně, že to řekl jako až potom, co tomu synovi reálně vůbec nic nehrozilo. To by bylo, to by bylo takový lehký rozjezd, což je taky trošku dou smysl. Když si zmínil toho Mohameda Alféda, toho mm. otce Dodiho, tak k němu je zajímavá věc, já jsem se tady ověřil, jestli to tak je a je to tak. Jeho první manželka se jmenovala Samira Chášuk G. A to byla příbuzná toho rozřezaného Chášuk to G. to teta Jamala Chášuk což byl ten novinář, který ze Saudské Arábie, který ho na, na turecké ambasádě. Na turecké ambasádě v Istanbulu před nějakýma pěti, šesti rokama. Hmm. Takže svět je poměrně malý. potom druhá manželka byla nějaká asi 40 let starší, ta finská mladší finská, mladší finská modelka. Modelka. Ano, a on mimochodem, fanoušci fotbalu budou vědět, Mohamed Al-Fayed dlouhou dlouho dobu vlastně. Fulhem. – Fulhem. Mhm. – Dokonce když zemřel, tak tam měl nějakou vzpomínku na něj. – Což že? bylo loni. – Což bylo loni. On se uh, Mohamed Al-Fayed dožil taky téměř 100 let, nebo bylo třeba 96. Nebo... – 94 tady. – 94. 94, tak to jsem si úplně nastudoval, ale tak nebo... nebyl jsem tak daleko od pravdy. – to Je to Přesně, řekněme, že u člověka tohoto věku už se to ztratí. – Plus, minus. – Plus, minus. A pokročíme dál, a to k tedy k té základní konspirační teorii, o tom, že smrt nebyla žádná nehoda, ale mělo jít od vra o vraždu. Jak už jsem naznačil, Mohamed al fayed přišel s tím, že tedy v tom mají mít prsty tajní agenti, což je pak takový jako obvyklý téma, který se tím celkem nese. A jiná z těch teorií, a vlastně to bych řekl, že ani v podstatě nebyla taková konspirační teorie, jako v pravém slova smyslu, na to byla spíš trošku i trochu oprávněná reakce na to, co se stalo, byla ta, že za smrt můžou ti paparace, kteří údajně jí měli prostě vyprovokovat toho řidiče k rychlé jízdě a měli na něj prostě se dobírat tak, až z toho havarovalo. Chápu, že prostě asi nějakou vinu to mělo, kdyby tam nečekali, tak nejspíš do s a dojedou k dymu domů a budou, budou se dál, budou, budou se dál jako věnovat tomu, že jsou bohatí. Nicméně eh, policejní vyšetřování, které bylo teda hodně podrobný a hodně se s tím jako zabývali, i do britské verze, která se teda, eh, britská verze vyšetřování smrti princezny Diany se v odborné terminologii nazývala operace Paget, Asi něco jako Peugeot, ale nevím. Paget. – Nebo Paget, Možná to znamená... Indické kořeny. Možná to znamená páže, ale těžko říct, ale do to, toho se pouštět nebudem. Přišla britského daňového poplatníka na asi 18 milionů tehdejších liber, což bylo docela hodně peněz, takže řekněme, že to nezanedbali. Tak. Nebylo to, ne, nemůžeme tady jako to obvinit úplně jako z policejní fušeřiny, protože se na tom podíleli jak francouzští kriminalisté, tak následně britští vyšetřovatelé. je to opravdu jako probádaný horem spodem. A jak francouzská, tak britská věte vyšetřování přišla s tím, že uh, ty paparaciové skutečně jako za tu vlastní nehodu nemohli že tím jediným skutečným vyníkem byl Henry Paul, jakožto řidič, který řídil tedy v opilosti a pod vlivem léku na předpis. A že dokonce teda i ty paraciové drželi od toho auta bezpečný odstup, že skutečně nemohli oni fyzicky vyvolat kolizi mm. ani s tím Fiatem Uno, ani s tím pilířem. A budíš jim teda přičteno k dobru na konto, že po tom, co k té nehodě došlo, tak valná většina z nich místo, aby fotila, tak šli okamžitě jako pomáhat obětem, snažili se je prostě vyprostit, komunik komunikovali s tou Dianou, protože která ta ještě byla teda, těsně po té nehodě, byla ještě chvíli při vědomí, bych teda vážně zraněná. Takže řekněme, že kdyby tam nebyli, asi se to nestane, ale nejsou teda úplně jako ne, nejpřičíst přímo na vinu to, že by se stala ta nehoda. A tam teda jako se trvávali v pomoci, než přijeli policajti, záchranky, hasiči a tak. Další konspirace je ta, že tím vyníkem, které skutečně je Henry Paul, ale nikoliv proto, že by to byl člověk pod vlivem, který nezvládl auto, ale proto, že tím byl povolán, aby toto udělal. Je to už taková fantasknější konstrukce. Měl to být tedy dlouhodobý tajný agent, už žádná z těch konspirací, který jsem četl, neříká zda francouzský, britský nebo nějaký jiný nebo dvojitý agent obou, těžko říct, asi to není, asi to je jako podružné pro ty, kdo to šíří. A například z tajných služeb měl princeznu zabít. Údajně to mělo být proto, že Henry Paul měl být finančně na dně a mělo mu být nabídnuto, že když se postará o princeznu Dianu, takže se oni postarají o jeho rodinu. Což je častý motiv různých filmů. Což je častý motiv různých filmů. Nicméně Řekněme to asi takhle. Henry Paul zastával dlouhý roky vrcholnou funkci v ochrance nejdražšího hotelu v Paříži. Byl blízkým přítelem jednoho z nejbohatších brito a vůbec lidí své doby. Předtím se živil jako pilot komerčních letadel, což taky není úplně jako práce za nuzácký groš. A nic nenasvědčovalo tomu, že by měl být v jakékoliv finanční tísni. E jak už jsem říkal, vyšetřování ho za teda vyníka označilo, ale z úplně jiných důvodů. Takže to, že Andrew Paul by byl tajným agentem zaplaceným za to, aby sprovodil ze světa Dianu s Dodym, opět můžeme si to odškrtnout. Ale skvěle to zní. Zní to skvěle. Všechno dobré někdy končí, ale tahle epizoda ještě ne. Děkujeme, že se na nás díváte. A že nás posloucháte. Pro zbytek epizody prosím navštívte Hero Hero, Patreon nebo Gazetisto a tam si nás za drobný poplatek můžete doprohlédnout anebo doposlechnout. Takže pokud máte zájem poslechnout si celá Fakta X, najdete nás na platformách, které zmínil Marek. My vám moc děkujeme ještě jednou za poslech tady téhle z té části zdarma a ještě víc vám poděkujeme, když se nás předplatíte, protože budete mít celá Fakta X komplet veškerý bizár, který vám přinášíme. Já Honza Palička a já Marek Kurejs. Takže se těšíme na viděnou, naslyšenou a nakonspirovanou.